běhnout tu australskou štafetu a měl by zapracovat na tom, aby Australané do finálového oktetu postoupili. Víte, devátá dráha prázdná. Američané mají zaběhnuto 39.66. Australané 39.62 v této sezóně. Ostatní štafety už jsou nad 40 vteřinami. Všechno v pořádku. Austrálie, Barbados, Nigérie, Spojené státy americké a Japonsko. Američané, takzvaná vrchní předávka. Teď tam je za Američany Hakim Montgomery. Američané s velkou pozorností, ale výtečně běží Japonci. Výtečně v Japonci v osmé dráze, seběhaná sestava a výborně nějaké Australané ve čtvrté dráze. A Američané mají starosti. Američané, tak jako dospělé štafety, mají starosti i teď, ale teď je tam Lyles. Japonsko postupuje z první pozice, ale druhé místo mezi Austrálií a Spojenými státy americkými musí rozhodnout fotofinish. Japonci seběhaní, výborně seběhaní, postupují do finále. Finále se běží zítra v 19.35. Finále štafety juniorů. Američané, i když mají opravdu individuální úžasnou rychlost, tak ty předávky jsou děsběs. To je prostě velmi neseběhná záležitost. Tam se si teď radoval Amery Latin, že se jim to povedlo, ale nepovedlo se to příliš. A teď se dívejte, oni přibíhají v podstatě téměř všichni na ten předávací úsek, ale Japonci, kteří podávají takzvanou spodní předávkou, ze spoda dávají kolík do ruky, předali naprosto hladce, když to Američané kostrbatě, velmi kostrbatě předali také borci Barbadosu mezi Burkem a Brownem. Podívejte se na tu pátou dráhu. No to je předávka, jako když se skoro zastavili úplně. A velmi špatně předala i Nigérie teď do posledního úseku. Takže ten třetí běh nakonec vypadá následovně. Ještě to počítač nenakrmil, takže nemáme ty podrobné informace zatím, ale každopádně Japonsko, pokud tam nebude nějaký problém, ale Japonci jsou akurátní a velice pečlivě naštudovali, doslova bych řekl, našprtali ty předávky. A i když teď vypadala Austrálie, kde běží na posledním úseku Nicholas Andrews, že musí vyhrát, vůbec ne, vůbec ne. Kenta Oshima ho přespurtoval úplně hladionce a Japonsko doběhlo na prvním místě, tady jsou. Najednou po té, co vypadla Brazílie, vítěz a pak diskvalifikovaná 42. rozběhu, tak Japonci za 39.53 a podívám se, jak běželi Němci, Británie 39.91 jako vítěz, Němci byli za 39.69, takže Japonci nejlepší čas. Austrálie 39.67, Američané 39.70 a postupují na čas. A Barbados